cassé au soudain. C'est-tu cassé au soudain? C'est-tu cassé au soudain? Tu l'as un petit couillet d'air. Tu restes un couillet d'air. Tu y seras là. Nepovídej. Ty jsi dneska takhle coural. Ty jsi takhle coural s tou mámou a s tátou. Jo. No pověz mi to. No honě mi to pověz, ty lumpe. Co? No povídej mi to. Ty jsi takový lochtivý tady, víš? Lochtivý. Strýda to točí, jo? Je tam strýda. Kde je strýda? Strýda je u makra. Co je? A co tam je? Co to je? Co ty lupe? Klinky. Co tam ten strýda dělá? Šmudlej. To je sranda. Co pak to tam se nedělá? Kam ty to koukáš? O, co to je? Jak tě to pozoruje? Co to dělá ten strejda? Co? Lupiku. Ne. Tak to ne. Jova. Kde je moje to kafe? Makro.